vítáme vás na druhé části domácí tiskové konference. Vítám tu také trenéra Jiřího Jarošíka a pojďme rovnou znovu do dotazů. Tak, Jirko, nejdřív zápasu, nakonec 2-1, ale bylo to na mále. No, to bylo, no, ale říkám, jak jsme kluky trošku, bych to říct slušně, no, trošku jsme jim vynadali za ty Pardubice, že nehráli ani fotbal a chybělo tam i ta bojovnost, to srdíčko, ten přístup, tak teď si myslím, že zase na druhou stranu musím pochválit, ale bude to jenom do soboty. V sobotu je zase další zápas, takže uvidíme, jak si budeme chválit nebo ne, no, po sobotě. Co říct k tomu obratu, samozřejmě to trenéra vždycky potěší, když ten tým kor v tomhle stavu po těch Pardubicích dokáže si s tím zápasem poradit. Souhlas, no. Začali jsme trošku nervózně, si myslím, pak jsme to trošku sklidnili, myslím si, že jsme začali trošku víc kombinovat, dostali jsme se více, jak bych řekl, možná do šancí na soupeřovou půlku, ale neměli jsme tam kvalitu a v tu chvíli nás soupeř potrestal, takže to bylo trošku takový pro nás taková velká rána další a jsem rád právě, že kluci postali a že to otočili a pak samozřejmě ke konci už to bylo o morálu a pak jsme měli trošku štěstí, kdy nás podržel klasika. A dobojovali jsme to, ubojovali jsme to, no, to vítězství. Hrozně důležitý, no. Co říct k výkonům Sejka a Tyžanyho, kteří dneska hodně vyčnívali? Jo, tak říkám, třeba Sejky, pořád je to mladý hráč, takže jednou zahraje super, pak třeba hůř, ale je to pořád bojovník, který jako určitě potřebujeme tady a nejenom tady. A samozřejmě Mou nám hrozně chyběl teď v tom zápase v těch Pardubicích a jsem rád, že teď nastoupil a že to zase bylo vidět a měli jsme klidnější odzadu, jistější při centrech a tak dále, takže splnil tu svoji roli, potvrdil toho lídra vzadu, který nám chyběl, no, v těch Pardubicích. Vyhoupili jste se na 12. místo, zrovna teď jsem to tady řešil, že možná jste ani nečekali, že to bude tak průběžně dobrý. No, tak na 12. jsme, myslím, že byli někde 3 kola nebo možná 4 zpátky někde tam, tak jsme si říkali, že by to mohlo skončit takhle, no, a ono zase nic, zase v sobotu se pojede pomalu od nuly, protože jo, zase prohrajete a ta situace může být úplně jiná. Takže hrozně náročný, samozřejmě myslím si, že 12. místo po 30 kolech je výborný, jo, co bychom za ně dali třeba v lednu nebo někdo v říjnu, když jsme nastupovali. Takže to je jako super ve finále, ale čeká nás 5 důležitých kol a až potom se bude počítat ten celý rok. Takže teď to vlastně nic, akorát, že jsme si udělali nějaký náskok bodový, možná lepší postavení, ale jinak nic to neřeší. Právě, že tam je to fakt tak těsný, že... Jo, tak musím zase říct, po dlouhé době, jako sice to moc nemám rád tu nastavbu, ale jak třeba v tom zadku nebo nahoře, prostě bude teď i pro fanoušky to zajímavější, že se bude hrát podle mě do posledního kola, jak o titul, tak o ten sestup. No. A jak teda vnímáš tu vaši pozici, že samozřejmě se nemáte vyhráno, ale zase na druhou stranu je dobrý, že nejste vyloženě už hned dole asi a víte, že nějakou mini rezervu tam máte. Jo, tak na tu tabulku teď se kouká krásně, ale říkám, že v sobotu to může být zase jinak, můžeme být zase ten předposlední tým třeba, takže dneska, možná i zítra, můžeme se na to koukat na tu tabulku a potom zase od pátku se musíme připravit na Bohemku, protože nás čeká další velmi důležitý zápas. A jakou výhodou může být to, že budete hrát 3x doma? No, já jsem nad tím tak nějak ani nepřemýšlel, že jsem čekal prostě, jak to dneska skončí a jak vlastně my budeme, nebo jak budeme hrát my a plus ostatní týmy, takže teď si možná k tomu klidu sedneme a budeme možná kalkulovat, jestli to je dobře nebo není dobře, uvidíme, no, prostě, ale každopádně jsme rádi, že třeba i Bohemku, i Pardubice máme doma, protože v Dělíčku se nám moc nedaří a prostě to tam neumíme, takže jsme rádi, že třeba tyhle ty týmy máme doma, no. A poslední věc zdravotně, jak jste na tom, protože dneska zase spousta absencí a jako klíčových hráčů, tak jenom jestli se tím někdo vrátí nebo brzy vrátí nebo... No, tak souhlasím s tím, prostě nemám to moc rád, jako nikdy jsem se na to nevymlouval, ani nechci ani teď, ale samozřejmě, když vám chybí 3 nebo 4 až někdy 5 hráčů základních, tak jako prostě i s každým týmem to zasoumá, nejenom s Teplicema. Takže samozřejmě tyhle ztráty jsou jako veliký pro nás a doufám, že se někdo vrátí do konce sezóny, ať už to bude na 1 nebo na 2 nebo na 3 zápasy, budeme rádi, protože nás moc není a v Teplicích jenom to říkám, už se nedá nikým posílit, ale musíme být zdraví, musíme být fit a musíme být tyhle ty hráči, aby se nám třeba 2 vrátili. Pak samozřejmě můžeme hrát třeba i lepší fotbal a budeme možná silnější tým, samozřejmě budeme, když jste to viděli dneska s tím Tyžanym, jo, bez něj a s ním, jo, takže kdyby se ještě někdo přidal, jako dneska třeba Jukl po dlouhý době, plus třeba, nevím, Fortelný možná, tak plus Mareček, že jo, tak by to bylo jako skvělý pro nás, protože samozřejmě bude víc variant, můžeme rozložit síly a tak dále, ale jsou to důležitý hráči, který chybí samozřejmě. Tak
to díky. Tak ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak se uvidíme v sobotu v 16:00 při zápase s Bohemians.